Takže vás zdravím tady na závodech v Pardubicích, na Friends Festu. Je to můj poslední amatérský závod, jestli se teda všechno vybere tak, jak má. A vzadu se cvičují týru čtvrtý, nelošovali jsme si čísla, ale šlo to podle toho, jak jsme se přihlásili. A jdeme na to. Lukáš Čálek, Jirka Dolejš, Viktor Čajka, ten vede amatérskou ligu, tak se zapamatujte v kloboučku. Vašek Bystřinec, Martin Baláš, Ondra Havelka, První disciplína je loglift ze 120 kg na opakování. A kolik padne opakování? 2-3? 2-3. 6-8. A předvedeme tady absolutní dominanci. Tak jo? Po tomhle závodníkovi jdu já a jdeme předvést absolutní dominanci. Z těch technik je několik různých, ať už spirecký poskok, domůžek, striktní pres. Výborný. Určitě potom zasloužíš. Tak, Viktor Čajka, paní Vašek Bystřinec a Martin Baláš. Viktor je dneska adeptem na vítěze, tak uvidíme, jestli to potvrdí. Zatím vede i celou ligu. Takže doufám, že uvidíme dominantní výkon. Tak pojď Viktor, jedem. Krásný strict press. Tak pojď. Pojďte mu klidně pomoct, ať jí dá víc, tady bude minimálně 5-6. Uvidíme, co zvládne v časovém limitu. Tady vidíme techniku čistého tlaku bez použití nohou, což je jedna z těch náročnějších technik, ale Viktor je výborný tlakář. Pojď. Tady už byl trošku už pres. Ještě máš čas, pojď. Pár opakování. Tak 5 opakování, uvidíme, jestli bude stačit na nejlepší výkon. Možná to je takticky zvoleno, uvidíme. Skurvené logy na opakování. Máme po logliftech, po 120 na opakování. Já jsem disciplínu vyhrál s 5 opakováníma. Jirka byl kolikátý? Druhej. S kolikátý opakováníma? 4 opáčka. Jak se ti to zdálo? Ty vole, měl jsem navíc, bohužel jsem neměl dneska balanc. Vůbec se mi loglift nedržel dobře, přemístění bylo pro mě nějaký těžký. Cíle na to byla, ale bohužel balanc zklamal. Jo, bylo to takové dneska takové, vole. Já jsem měl ještě na 6. opakování, ale u toho 5. se mi tak zatočila hlava, že říkám, dobré, nechám to napětí, když tak někdo bude lepší, já ho utáhnu na běhacích disciplínách. Vyhrál jsem to, takže tak. Jinak Jirka je výborný tlakář, sledujte ho na YouTube, Jiří Rauš. Jiří Rauš točí díl jak já, takže je zkušenější, proto jsem si ho pozval do videa. Takže dámy a pánové, chlapci a děvčata, já doufám, že budete sledovat tady Viktora, protože Viktor není jenom silný, ale je to kurevský charakter. Takže mu dejte odběr, dejte mu tam like, dejte mu tam hezký komentář, podpořte ho kurva, protože si to zaslouží a příští rok natře prdel profíkům! Přesně, jdeme do profíku, vole, a ty tam bys za rok. Takže druhou disciplínu máme tahy s exlem. Je to s lehčí deficitem, protože je to na hodně nízkých kotoučích. 250 kg. Borec zatím naložil 9 opáček jako největší, takže vole, kdybych to chtěl vyhrát, musím na 10. Uvidíme, já si věřím tak na těch 10, pojďme na to. Uvidíme, jestli tam dá 10 a bude mu to stačit na výhru v další disciplíně. Stačí mu jí dát 10.
a vyhraje i druhou disciplínu z 5 dneska. A jde na to! Trénink. Druhé, to je ono. A je to právě velmi dobře. Máte opakování. Říkáme, aby vyhrál disciplínu, musí dát 10. Pojď, Vicky, pojď. 7. Už jen 3, je to tvoje. Pojď. 8. Máš 15 vteřin. Aspoň jeden nadělený první místo. Teď máme 8. Takže dělané druhé místo, to si myslím, že je taky úžasný výkon. A vítězem disciplíny s 9 opakováními je teda Tomáš Vlček. Další vítězství. Tohle vypadá hodně rychle, hlavně nespadnou. A jsme tam. 8,70. Tak jo, máme po deadliftech a ohradě. Deadlifty dopadly tak, že jsem udělal 8 opakování, nejvíc bylo 9, takže jsem skončil druhý. A ohrada s 260 kg jsem skončil první. Tady zase druhý, no, takže jako na mrtvých tahách se mu vyrovnávat nemůžu, ale někde, kde se běhá, tak zase mě loupnul, no, v Dolčáku to bylo o 0,15, teď o 0,20. Si záleží, jak se chámičovi splašej stovky, no, ale je lepší. Takže prostě rychlejší vyhrávají. Ano. A tak no. Akorát já se jezdím zúčastnit, abych měl čárku za absenci a abych neměl absenci, víš jak, za docházku čárku a ty to se jezdíš vyhrát. No, daří se ti to, mě teda taky, no. Díky za návod. Sedmý disciplín dneska, Viktor Čajka, zatím vede Martin Sabol. Takže Viktor musí být rychlejší než 21,16. Tak pojď, jdeme! A už to jede, aby měl zrychlit. A dupej! Pojď. To je stroj, ty vole. Jedeme! To je hodně rychlý, ty vole. Tak uvidíme, jestli to bude stačit. 20,32, takže skoro o sekundu rychlejší. Tam byla technika vidět, je prostě precizní. A naprosto nekompromisně takzvané start vítězí. Tak Viktor, poslední závodník dnešní Strongman Show. Který dneska neudělal žádnou chybu a vypadá to, že ani tady. A poslední, pravděpodobně poslední disciplína jeho amatérské kariéry. Jenom techniku zvolil, nestratil čas na začátku. Tady vidíte, že jiná technika může znamenat vítězství. A čas máme 32,77, což je potvrzení. Tady bednu takzvanou třetí místo, 53,5 bodů. Ondřej Batelka. Druhé místo, asi všichni už tady koukali dneska, tak vědí, že první místo bylo skoro nedosažitelné, ale to druhý je za mě dneska úplně stejně skvělý, protože je vybojovaný a taky v podstatě měl konkurence na tom druhém místě. A je to 61 bodů, Martin Sabo. A jdeme to prodlužovat.
protože takzvaným stylem start-cíl dneska na plné čáře s počtem 73,5 bodu zvítězil a nejen v tomto závodu, ale i v celé amatérské lize. Tím pádem se stává novým profesionálním závodníkem na příští sezónu a je jim se 73,5 body Viktor Čajka. Takže my si uděláme ještě závěrečnou fotečku, až se Viktor ještě s vámi pozdraví. My moc děkujeme za celou Českou národní federaci, s kterými jsme tady na Friends Festivalu mohli opět být a doufám, že z toho byla asi tradice i na příští rok. Díky Pavlovi Chámovi za nekompromisní a spravedlivý. Takže jsme vyhráli závod, nastolili jsme absolutní dominanci, 4krát první v disciplínách, jednu disciplínu jsem byl druhý, protože jsem nevytáhl 9. mrtvý tah, nevadí. Odvážím si první místo, ale hlavně si odvážím to, že jsem vyhrál amatérskou republiku. A příští rok jsem v profi, je to neuvěřitelné, že jsem tohle zvládl za celý rok. Za jeden rok jsem zvládl z amatéru přejít do profíku a je to neuvěřitelný pocit a těším se, jak Aši budu soupeřit s takýma českýma legendama, jako je Štěpán Bystřinec, jako je, nevím, jestli tam bude Lacina, doufám, že jo, jako je Klinecký a spousta dalších, Hektor, spousta dalších kluků, takže těším se na to a uvidíme se asi v profíkách.